Doktor Ivan David My byli jsme a budem. Soubor politických komentářů, část druhá. 13. srpna 2015 Rozhovor pro parlamentní listy Poločas Miloše Zemana Jak hodnotíte prezidentování Miloše Zemana? Záleží na tom, s čím ho poměřujeme, s jakými sliby, ale hodnotím ho v podstatě jako relativně úspěšné. Můžete ho poměřit s jeho největším sokem v bitvě o prezidenta Karlem Schwarzenbergem. Bylo by Schwarzenbergovo prezidentství o hodně jiné než Zemanovo? Bylo by zcela jiné v zájmu určitých skupin, což je podle mého soudu v rozporu se zájmy většiny občanů naší republiky i když někteří by ho ve své naivitě volili, protože má hezké číro. Karel Schwarzenberg i jako bývalý minister zahraničí kritizuje Miloše Zemana i kvůli jeho zahraniční politice. Tvrdí, že se příliš orientuje na východ. Co si myslíte o Zemanově východní politice vy? Je velmi racionální hledat zdroje a odbyt tam, kde jsou. Je velmi iracionální je hledat tam, kde nejsou takže se domnívám, že je to přístup správný. Miloš Zeman zastává velmi tvrdé postoje k tématu, které se teď nejvíce řeší. Imigrace, islám, islámský stát. Postupuje správně nebo je jeho tvrdost až přehnaná? S ohledem na mínění většiny občanů České republiky postupuje zcela správně, což je vidět na průzkumech veřejného mínění, kdy s jeho politikou souhlasí 80% respondentů. Z tohoto pohledu si myslím, že jedná správně. Já na jeho místě bych se vyjadřoval asi trochu jinak, ale zhruba ve stejném smyslu. Miloš Zeman má občas takové brikance či výstřelky. Kromě potácení se u korunovačních klenotů asi nejvíce upoutali pozornost jeho vulgární hovory zlán v českém rozhlase. Jak se stavíte k tomuto? Když popisujeme něco vulgárního, tak musíme použít vulgární slova. Což se týká i názvu té skupiny, která byla vyhoštěna z USA a pan Schwarzenberg o ní řekl, že jsou to stateční holky. Jestli tu jejich produkci, třeba veřejnou soulož natočenou na video, navíc ve vysokém stupni těhotenství, někdo pokládá za umění a projev statečnosti, jako pan Schwarzenberg, je jeho věc. Prezident Zeman uvedl přesný a správný překlad názvu té skupiny. Je pravda, že ho uvést nemusel, ale pokud ho uvést chtěl, těžko se mohl vyhnout náležitému překladu. Chová prezident Zeman k někomu na naší politické scéně své politické sympatie? Fandí někomu? Mluví se třeba o údajném tichém spojenectví s Andrem Babišem. Je to možné? Velmi pochybuji o tom, že by někomu fandil, protože Miloš Zeman je politik. Politici mají spojence, samozřejmě občas i přátelé, i když nepříliš často. Pokud vystupují z titulu své funkce a hájí nějaké zájmy, tak hledají především spojence. Myslíte, že Miloš Zeman už odpustil takzvaným zrádcům, kteří ho údajně připravili o prezidentský post v roce 2003? Pokud bude Zeman živý a nezačne trpět demencí, nemůže jim to odpustit. Jak bude asi vypadat druhá polovina Zemanova prezidentského mandátu? Pojede na klidnější vlně, nebo to bude zhruba stejné jako v první půlce? Klidnější to nebude předpokládám totiž, že bude ještě neklidnější doba. Tomu bude odpovídat Zemanův přístup. Takový razantnější a méně kompromisní než doposud. Jeho vyjádření se ještě zostří. Bude se Miloš Zeman ucházet i o druhé prezidentské období? Myslím, že ano, pokud mu to dovolí zdravotní stav, tak určitě uspěje a vyhraje. Záleží na konkrétních okolnostech podle mě má poměrně dobrou šanci uspět. Kdo budou jeho nejvýraznější proti kandidáti? Koho si typnete? Mluví se o Tomáši Halíkovi, Janu Švejnarovi? Ne, oba jmenovaní nemají šanci, to nejsou lidé, kteří by zaujali většinu veřejnosti, ani při veškeré snaze všech veřejnoprávních médií. Je někdo, kdo by tu šanci měl? V tuto chvíli o nikom nevím, je ale možné, že se nějaký takový vyskytne. Přece jenom je to ještě za poměrně dlouhou dobu. Může se někdo pozitivně zviditelnit a vyjadřovat se vůči voličům takovým způsobem, že bude mít šanci na úspěch. Možná je má závěrečná otázka předčasná, ale jakou stopu Zemanovo prezidentství zanechá, co se o něm bude psát v učebnicích dějepisu. Záleží to na tom, kdo ty učebnice dějepisu bude psát. Pokud to budou ti, kteří je píší dnes, tak to bude nelichotivé. Jestli je budou psát ti, jež budou hodnotit veřejný zájem v dané době, tak to bude asi pozitivní. 25. června 2016. Projev na demonstraci na Václavském náměstí. Ano míru, ne válce. Zdravím občany, kteří mají odvahu. Není odvaha přijít na Václavák? Je odvaha nezávisle myslet a jednat. Neustále si klást otázky, jestli věci jsou takové, jak nám kazatele oficiálních pravd tvrdí. Ptejte se svých sousedů, svých spolupracovníků, svých příbuzných, jestli chtějí válku. Řeknou vám, že ne. Je to důležité. Ať se naučí říkat ne. Naučme se jim říkat ne, třeba že se nás nechtějí na nic ptát. Naučme se vynucovat si odpovědi na otázky. Oni se musí zodpovídat nám, ne naopak. Referendum o Brexitu nám ukázalo, že oni nejsou všemocní. Pokud by někdo namítal, že to nesouvisí s mírem, pak připomínám jiné britské referendum a sice britské parlamentní volby v červenci 1945. Nevyhrál ani tak liberista Etlí nad konzervativcem Churchillem. Zvítězila nechuť britského obyvatelstva k třetí světové válce, kterou, jak nedávno potvrdili archivy, Churchill opravdu připravoval. EU je projekt sjednocování Evropy pod vedením Německa. To je 70 let okupováno Spojenými státy. Máme v Evropě dočasně umístěná vojska USA, EU, to je také NATO, a NATO je příprava na válku. Představitelé našeho státu říkají, že jsou to naši spojenci. Mají pravdu, i jsou to jejich spojenci. Naše armáda je ve skutečnosti jejich. Nebránila by nás, ostatně je vycvičena pro boj v poušti. Mají nás rádi. Jak napsal Gabriel Lau. Kočka nikdy nepřehání, když tvrdí, že má ráda myši. Prý nás chtějí chránit, ale mafiáni také nabízejí ochranu, pokud budeme platit. Nebojme se používat slovo nepřítel otevřeně. To jsou ti, kteří nám vědomně škodí. Už dlouho nebyly evropské národy reprezentovány vlastními nepřáteli tak, jako jsou tomu dnes. Oni varují před ksenofobií, protože se obávají, že jsme rozpoznali, že nejsou naši, ale cizí. Naši nepřátelé v čele státu vyjednávají za našimi zády smlouvu TTIP. Proč tajně, když je údajně tak výhodná? Místo výboru pro neamerickou činnost, který pronásledoval jinak smýšlející lidi ve Spojených státech 50. let, vymysleli jakýsi výbor pro neevropskou činnost jmenuje se Evropské hodnoty. Zdá se, že pro něj jsou nejvyššími evropskými hodnotami cenzura a tupost a největším nebezpečím je demokracie. Oni nás vlečou do otroctví a oni připravují válku. V generálu Pavlovi vidím talentovaného plukovníka Emanuela Moravce z protektorátní vlády. Podle obou je největší hrozbou Rusko, jenže Rusko nemá motiv ke zločinu války. Na rozdíl od západní Evropy má suroviny a obrovské množnosti rozvoje. Nepotřebuje vlastnit Evropu s jejím stagnujícím hospodářstvím, chce s ním obchodovat. Oni ale nechtějí nakupovat ruské suroviny, oni je chtějí prodávat. Připravují ozbrojenou loupež a genocidu. Polní maršál Vévoda z Wellingtonu, který vedl vítěznou bitvu proti Napoleonovi u Waterloo, proslul výrokem, že to nejhorší po prohrané bitvě je bitva vítězná. V příští válce bychom zcela jistě nebyli na straně vítězů. Příští světová válka by měla jen poražené. Moderní války jsou stále více genocidami. Genocida je mezinárodně uznávána jako nejtěžší zločin. I když ke stíhání dochází prozatím jen v tom případě, že jejími viníky nejsou američané nebo jejich spojenci. Ve skutečnosti největší zločin je válka. Válka je zločin, který by měl být trestný už ve stádiu přípravy. Oni stejně jako Hitler spoléhají na to, že vítěze nikdo nesoudí. Hitler tehdy nezvítězil, ale jeho duch kráčí světem dál. Nechceme vyhrát válku, ale když budeme stateční, aktivní a neústupní, můžeme vyhrát mír. 24. února 2017 Rozhovor pro parlamentní listy Prezident Miloš Zeman se rozhoduje, zda bude podruhé kandidovat. Je jeho rozhodnutí a pak i výsledek volby důležitý mezník, který určí další fungování této země, nebo vzhledem k významu jeho funkce fakticky o nic nejde. Pan prezident vyslechne úvahy, rady a doporučení a rozhodne se sám. Podle mého soudu se těžko může vyhnout rozhodnutí, že bude kandidovat. Je-li někdo jediný, kdo cítí odpovědnost a může, pak musí. Miloš Zeman ve funkci prezidenta ukazuje, co je to síla osobnosti. Má značnou neformální autoritu, ačkoliv je funkce prezidenta Ústavou České republiky koncipována jako víceméně ceremoniální. Naše současnost se zdá být klidná, ale je dobou pozvolného rozkladu a rostoucí bezradnosti a z toho vyplývajících rizik. Ukazuje se, že prezident Zeman spojuje zdravé síly společnosti, je integrující osobností, jakou společnost v současném stavu potřebuje. Je to tedy přesně naopak, než vykřikují jeho, no řekněme, oponenti. Posloucháme-li tyto výkřiky, vzpomeneme si na Zemanův oblíbený aforismus Stanislava Jerzilece. Nedivte se, že vám trpaslíci okopávají kotníky, Víš, nedosáhnou. Myslím, že Miloš Zeman bude muset kandidovat. Není v tom touha pomoci. Navštěvoval jsem ho v Novém Veselí a vím, jak tam byl spokojený. Těm, kteří ho přemlouvali, aby kandidoval, dal několik podmínek, za nějž by byl eventuálně ochoten kandidovat. Řekl mi pak: Všechny podmínky splnili, tak co mi zbývá? Nejobecněji řečeno, v čem Miloš Zeman jako prezident republiky prospívá české společnosti a v čem jí škodí. Vadilo vám například, když Zeman dal veřejně najevo radost nad vítězstvím Donalda Trumpa, či jak si počíná v tématu migrace? A co jeho podpora vůči ministru financí Andrej Babišovi? Jak jsem řekl, Miloš Zeman prospívá tím, že je integrující osobnost. Pražskou kavárnu nikam integrovat nelze. Osoby exhibující s vyčtenými moudrostmi filozofů frankfurtské školy mezi racionálně uvažující a ke společnosti odpovědné lidi vklínit nelze. Můžeme škrtnout i sugestibilní jedince, kteří bez výjimky přijímají žvásty z mainstreamových médií, a samozřejmě vynechte ty, které další směřování společnosti a národní komunity vůbec nezajímá. Od Miloše Zemana ovšem nemůžete očekávat, že bude aktivně organizovat lidi, kteří by mohli pomoci. Na to je příliš velký solitér. Schutí bojuje proti přesile, ovšem pokud možno sám. Od Donalda Trumpa neočekávám zázraky. Na jeho zvolení je nejdůležitější poznání, že se někdy lze úspěšně vzepřít hlubokému státu. To vzepření Miloši Zemanovi imponuje, sám je těžko ohebný a obtížně řiditelný. Může se zdát, že Zeman i Trump přehánějí, jenže obecenstvo chápe teprve v nadsázce a metafoře. Navíc, pokud chcete odklonit trajektorii za oceánské lodi o pár stupňů, Musíte otočit kormidlem mnohem víc, než jen těch pár stupňů. Islám je nebezpečný. Začal jako malá agresivní sekta a kde je dnes? Migrace v existující míře a kvalitě je ohrožující. Poučme se zmíst, kam až migrační vlna došla. A nečekejme, až budou tady. Starejme se o sebe a chtějme, aby oni se starali také o sebe. Státník s velkou odpovědností nemůže být plachý a přecitlivělý. Hledá řešení i v něčí neprospěch. Řešení nepřinese zoufalec z duší úředníka čekajícího na instrukce z Bruselu, Berlína nebo Washingtonu. Pokud jde o vztah Miloše Zemana k Andreji Babišovi, nehledal bych jej v prvním plánu, šachista myslí na několik tahů dopředu. Vztahy jsou jistě jiné, než se zdají být. V politice se na přátelství nehraje a spojenectví je vždy účelové. U Zemana se střídali z hlediska důvěry veřejnosti průšvihové periody. Evergreenem se staly zvláště kauza Perutka či Minářova bezpečnostní prověrka. Později to byla aféra s neudělením vyznamenání pro pana Jiřího Bradyho a kauza údajného vydírání hradního protokoláře Jindřicha Forejta. Číhá podle vašeho soudu někde na prezidenta Průšvih, který mu případnou kandidaturu může totálně zbortit? Velcí mužové vrhají dlouhé stíny. Miloš Zeman není bezchybný. Psal jsem o tom už dávno v britských listech. Miloš Zeman bezvýhradně spoléhá na svoji paměť, ale ta je jen 99%. Jeho omyl pokud jde o v článek, byl naprosto bezvýznamný, ale terpaslíci spustili kanonádu. Podobné je to i s dalšími kauzami, které věcně neznamenají nic. Vyznamenání neudělili ani prezidenti Klaus a Havel, ačkoliv byl Brady rovněž v širší nominaci. V momentě, když Brady ho nevyznamenal prezident Zeman, antizemanovci vytáhli druhý metr, kterým měří jinak o údajném vydírání nemá cenu mluvit. Zajímavé je, že se v češtině používá slova údajný právě tam, kde chybějí věrohodné ověřitelné údaje. Zeman je prostě sprostý podezřelý. Myslím, že další údajná pochybení jsou připravena nebo se na nich usilovně pracuje. Příliš mnoho lidí cítí, že když se prostřednictvím odstranění zemana nezbaví jeho vlivu na lidi, půjdou od válu. Jenže atentáty, i když byly úspěšné, většinou stejně nestačí. Venkov má zemana raději než město. Ti starší spíš než ti mladší, ti chudší spíš než ti bohatší. Co pro ty, kteří mají na rádi, prezident znamená? A které skupiny spíše mohou přemluvit ty druhé? A mimochodem, co často sdílené obavy Zemanových voličů, že přijde Majdan a prezidenta svehne? Venkov, starší a chučí, mají blíž k reálnému světu. Bohatí a humanitně vzdělaní často žijí ve světě ideí. Nezřídka blbých. Tak to bylo, jest a bude. Pro velmi mnoho lidí znamená Miloš Zeman jako prezident naději. Není to úplně dobře, ale bývá to tak, že lidé hledají naději v lidech, hlavně v jiných lidech, hlavně v velikánech a celebritách, místo aby ji hledali v sobě a spojovali se. Ale tak to je. Má smysl se argumentací zaměřovat na lidi, kteří mají vliv a autoritu. Takzvaní opinion makers. To nemusí být ti, kteří mají nejvyšší postavení a funkce. To jsou osoby, na jejíž úsudek lidé spoléhají. Jsou to jedinci, kteří vnímají, aby pochopili a předávají dál svoje interpretace jevů. Kdyby měli antizemanovci a jiné opory stávajících pořádků, kteří jsou na cestě dostat se na takový vliv, Majdan by už proběhl. Jenže po slavné oslavě 28. října v Horáčkově režii, která byla totálně neúspěšná, ztratili naději. Ale budou to zkoušet. Bez naděje. Máte pocit, že by se změnil vztah médií k Miloši Zemanovi? Platí ještě vzorec, Zeman řekne něco skandálního, média rozjedou cirkus a Zeman se jim směje. A nebo už to novináře přestalo bavit? Za vším je třeba vidět člověka. Jestliže se mainstream snažil Miloše Zemana nejdříve tupit a pak ignorovat, utrpěl tím více mainstream než Miloš Zeman. Lidé, kteří o Miloši Zemanovi nebudou chtít číst žlučovité ptákoviny, budou ignorovat mainstream, který zvolna přestává být main, tedy hlavní. Lidé budou opouštět nechutné zdroje manipulací a dezinformací. Útočit za cenu takové ztráty je skutečné pirhovo vítězství mainstreamu. K čemu je Bakalovi ekonomia se ztrátou 150 milionů ročně a s prodaným nákladem hospodářských novin pod 25 tisíc? To i Nová republika má větší čtenost a bez ztráty. A parlamentní listy uvádějí 350 tisíc. Trpaslíci nejen nadkotníky nedosáhnou, ale také nic jiného, než okopávat nedovedou. Představa, že prezidenta Zemana lze před občany úspěšně potupit nebo dokonce utajit, je slabomyslná. Bojkotu využívají alternativní média, to je jasné. A lidé si najdou, co je zajímá. Není zrovna málo sportovců, herců, umělců, ale i vědců či intelektuálů, kteří se proti Zemanovi veřejně ohrazují, jen v poslední době to byli například Jan Kraus, Vavřinec Hradílek, Gabriela Koukalová, Leopold Kénik, ale i další. Čím to je? Někteří jedinci se domnívají, že povyrostou, když se budou vymezovat proti prezidentovi. Asi to mají zapotřebí. Ono jich není mnoho, protože ti, kteří nenadávají na Zemana, nedostanou prostor v mainstreamových médií. Někteří nadávají, aby ten prostor získali. Výhrady bývají nevěcné a tedy hloupé. Většinou jen opakují, co četli ve svém oblíbeném mainstreamovém zdroji. Více nejsou schopni. Myslím, že Gabriela Koukalová toho ví o politice asi tolik, jako Miloš Zeman o ližování. Příležitost k veřejnému strapňování sebe sama patří k demokracii. Tolik jí tu ještě máme. Zeman, Babiš a ČSSD to je jistý politický trojuhelník. Podpoří Babiš Zemana tak, aby ho přitom nestavil do popředí jako svého kandidáta. Jak to vidíte svou optikou? Podpoří ČSSD Zemana, nebo ho bude chtít spíše zapřít? Skončí ČSD takovým volebním průšvihem, že ji převezmou Zemanovi lidé? Žádný trojuhelník nevidím. Babiš Zemana podpoří, pokud mu nic jiného reálného nezbude umí kalkulovat. ČSSD jako strana Zemana nepodpoří. K tomu jejím představitelům chybí formát. Zemana podpoří drtivá část voličů ČSSD, ale i jejich členů. ČSSD jako strana utrpí včetně osob, které tato strana živí. Zeman nemá takové lidi, kteří by mohli převzít ČSSD, která nezadržitelně jede po trajektorii ODS, ničí malost vůdců a korupce. Miloš Zeman se raduje, že má dobré vztahy s prezidenty Ruska, Číny a teď navíc i s prezidentem USA. Raduje se právem. Může návštěvu USA obrátit ve svůj triumf. Změní se do konce roku například vztah USA k Rusku tak, že Zeman se bude smát kritikům Vidíte, já vám říkal, že mám pravdu. Ono má svůj význam i to, když ti pánové vědí, kdo je Miloš Zeman. Už to je na velikost naší země utopené v EU relativně silná pozice pro jednání. Návštěva v USA nebude triumf, protože ji tak skoro nikdo nebude interpretovat, ale může mít samozřejmě nejen symbolický význam. Tak jako jedna Vlašťovka Jaro nedělá, ani americkou politiku nedělá jen prezident. Mají na něj páky, a mohou jednat za jeho zády. Pokud hluboký stát v USA věří, že vyhraje válku s Ruskem, jsme ztraceni bez ohledu na to, ke které straně se hlásíme. Prezidenční kandidáti, kteří se hlásí nebo se o nich mluví, Michal Horáček, Marek Hilšer, Jiří Drahoš, Martin Stropnický, Jaroslav Kubera. Koho z nich se má Zeman obávat? Uznání, že každý je za hranicí své odbornosti lajkem, patří ke zralé osobnosti. Politika je také odborná sféra. Pokud si někdo myslí, že o schopnost psát pěkné písňové texty a vydělávat na hazardu kvalifikuje do politické funkce, je naivní. Naivní je myslet si, že soudní voliči budou takové přesvědčení sdílet. Totež platí o kvalifikaci v chemii a akademických funkcích nebo o pohostinském vystupování v roli organizátora cizineckých legií. Jaroslav Kubera je inteligentní, vtipný a zábavný, ale má jen okresní formát. Ti ostatní nemají ani to. Marka Hilšera neznám ani já. Nikoho z nich se Zeman neobává, o tom vás mohu ujistit. Miloše Zemana nemohou v přímé volbě zradit spoustraníci, může ho zradit zdraví. Soupeř pro Miloše Zemana se teprve hledá. Zdroje jí jsou. Tedy zdroje peněz na kampaň proti Zemanovi. 8. června 2018 To by se v Brně stát nemohlo. V bulharských horách jsem před více než 40 lety potkal docenta fyziologie rostlin v Zbrněnské přírodovědné fakulty. Pohovořili jsme a já jako amatérský entomolog, on jako profesionální botanik. Byl to veselý člověk, z jeho oblíbené písničky si pamatuji slova. Potůček zurčí v trávě, aby zalíbil se krávě. Rozhovor s hodnocení místního biotopu brzo stočil na Prahu. Poučil mě, že Praha je plná bezcharakterních lidí. Dokládal to ochotou Pražanů nadšeně vítat kohokoliv, například Hitlera, a provolávat slávu třeba takovým kreaturám, jako byli Hácha a Moravec. Opáčil jsem, že se tomu nelze divit, neboť se do Prahy stahují vedle slušných lidí, také darebáci z celé republiky, a že se nedá věřit všemu, co takový lidé píší do novin a kdy si hlásali ve filmových týdenících. Trval na svém, to by se v Brně stát nemohlo. Vzpomněl jsem si na něj v poslední době několikrát. Například, když to byla právě Masarykova univerzita, na níž se ujali úkolu rozhodovat o tom, co se smí a co se nesmí psát na internetu, co je správné a co je konspirační teorie, a začali se zabývat řešením problému, jak zarazit psaní nesprávných názorů, tedy jiných, než se líbí těm nahoře, kteří je platí. Jistě, že i Praha disponuje četnými talenty, ale jak je vidět, v Brně se to stát může. Další povedenou postavou je rektor Brněnské Masarykovy univerzity profesor Mikuláš Beck. Ostatně jeho předchůdcem v pozici rektora byl současný předseda ODS Petr Fiala, český a moravský podporovatel sudeto německého Landsmannschaftu. Jeho zvolení rektorem to nebylo na překážku, spíše naopak. Nových výšin bylo dosaženo, když nyní brněnský primátor z hnutí Ano Petr Vokřál obdržel velký kříž za zásluhy od Spolkové republiky Německo. Neboť Brno se v minulosti omluvil za pováleční odsun německy mluvícího obyvatelstva po druhé světové válce a každý rok se koná pouť smíření jako připomínka obětí odsunu, jak vysvětlil mluvčí magistrátu. Což o to? Zvěrstva poválečných bojovníků za omluvu stojí. Chybí ovšem účinálí to ze strany Německa, jejím projevem by mělo být zaplacení válečných reparací, prý to nejde. Ale pak by mělo nejít se omlouvat. Tak toto vypadá, že druhá světová válka byla nepatrnou epizodou v odsudu Němců z Československé republiky. Tohoto dojmu má být dosaženo a právě za vytváření asymetrické střícnosti byl pan primátor odměněn. Jak je patrno, ano, jako firma podnikatele Babiše potřebuje talenty všeho druhu, podobně jako firma Limonádového Joa. Prostě i Brno je dost velké, aby se v něm mohl nakumulovat dostatek talentů. Takže se stát mohlo, pane docente. Komu se chtějí zalíbit, je zřejmé, kráva jistě nebude. 13. července 2018 Profesor Drahoš je popleta. Profesor Jiří Drahoš k jednání o vyslovení důvěry vládě napsal Smutný den pro českou demokracii. 50 let po srpnové invazi a téměř 30 po sametové revoluci máme komunisty zpět u moci. Mají poslanci ANO a ČSSD vůbec nějaké výčitky svědomí, že jim to umožnili? Ale pane Drahoši, u moci je pan Ing Babiš, nikoli komunisté. Ano, a ČSSD nepomohli k moci komunistům, ale naopak. Ostatně jací to jsou komunisté, když podporují vládu miliardáře. Poslanci KSČM byli do poslanecké sněmovny řádně zvoleni v demokratických volbách. U moci jsou v tom smyslu, že mohou hlasovat jako ostatní demokraticky zvolení poslanci. Jestli ono to není tak, že někteří voliči prostě chtěli KSČM v poslanecké sněmovně, zatímco nedost voličů chtělo profesora Drahoše na hradě. To je demokracie. Měli snad poslanci ANO a ČSSD volat na poslance KSČM nepodporujte nás, my nechceme, aby naše vláda dostala důvěru, my chceme nové volby. Pokud by se voličům více líbily Dehošovu srdci blízké strany STAN, TOP 09, ODS a KDU ČSL, mohli sestavit vládu a vybavit jí důvěrou oni. Jenže tak to nebylo přes usilovnou snahu mainstreamových médií. Asi bude nutno umlčet ostatní politické strany, zavést cenzuru a tak dále jako na Ukrajině nebo v Turecku. Komunisté by byli ve vězení a nikoho by podporovat nemohli. To by byl pro pana Drahoše radostný den české demokracie. Kdyby se stal prezidentem, jistě by takovou šťastnou demokracii podpořil. A neměl by žádné výčitky svědomí 100 let od založení Československa a 80 let od jeho zániku. 2017. Veřejnoprávní média nemají nárok na svobodu v uvozovkách svobodu. Slovo svoboda a nezávislost médií znějí velmi pozitivně, slovo džungle zní poněkud děsivě a negativně. Ačkoliv je to totéž tedy prostor bez pravidel, bez omezení kde vládne právo silnějšího. Ve veřejnoprávních médiích je to ten, kdo je ukradl, naplnil skutkovou podstatu krádeže, tedy zmocnil se věci s úmyslem nakládat ní jako vlastní. Ten pak žádá svobodu, tedy nebýt omezován, neřídit se žádnými pravidly a prostřednictvím svých redaktůrků trvale zasahovat do věcí veřejných. Jedná se o svobodnou zvůli. Veřejnoprávní média mají patřit lidu a proto mají sloužit lidu šířením pravdivých informací a organizováním veřejné vyvážené diskuze. Místo svobody by se veřejnoprávní média měla řídit přísnými pravidly, být pod trvalou kontrolou vyváženosti na základě objektivního monitorování. Dezinterpretovat události, tajit důležité věci a zváci pouze názorově zpřízněné odborníky to je právě ta svoboda, která veřejnoprávním médiím nepřísluší. Nesmějí být v úvozovkách svobodná. Musí stejně jako státní úředníci a ústavní činitelé konat pouze to, co jim zákon ukládá. Naproti tomu neveřejnoprávní média, tedy soukromá, patřící soukromým společnostem, spolkům či blogy jednotlivců, musí zůstat naprosto svobodná, tedy jako každý občan. Ten, na rozdíl od veřejného činitele, může konat cokoliv, co mu zákon nezakazuje. Tato média tedy vůbec nemusí být objektivní, mohou být zcela jednostranná a naprosto nevyvážená. Pokud šíří nepravdivé informace, činí tak na vlastní riziko, mohou být usvědčena a potrestána. To se ovšem prakticky týká jen těch slabších. Silnější vedou spor do naprostého vysílení strany žalující. Svoboda platí stejně jako pro mediální magnáty Bakalu, Babiše a Křetínského, stejně jako pro posledního blogera. Každý má právo nečíst, nedívat se, neposlouchat podle vlastního výběru. Každé médium má právo se zesměšnit, strapnit a zaniknout. Veřejnoprávnímu to nehrozí, proto se nemá co ohánět svobodou. Svobodná média by měla mít povinnost uvádět, komu patří, kdo za ním stojí, majitelé a většinoví akcionáři. Mocným jednotlivcům se demokracie nelíbí, i když se jí zaklínají na každém kroku. A proto v uvozovkách demokraticky vytvářejí pravidla k jejímu potlačování. Cenzura existovala za Rakouska-Uherska, za. v uvozovkách Svobodné první republiky, zákon na ochranu republiky. O protektorátu darmo mluvit existovala i za socialismu, pod hrozbou sankcí a nezaměstnanosti existovala masově autocenzura, stejně jako dnes. Nyní se intenzivně připravuje zavádění cenzury, samozřejmě pod praporem všeobecného dobra, pravdy, boje proti fejkům a dezinformacím. V prvních řadách bojovníků za nesvobodu médií jsou samozvaní zneuživatelé svobody z veřejnoprávních médií. Jejich spolubojovníky jsou neziskovky podporované státem, což je jasné zneužití moci, a dokonce ze zahraničí například panem Serešem, který by do věcí lidu této země neměl strekat rypák, ale je mu to umožněno. Svoboda neveřejnoprávních médií a povinnost veřejnoprávních médií činit pouze to, co jim zákon ukládá, to jsou zásady naprosto klíčové pro demokracii bez přívlastků, nikoli liberální, tedy svobodnou, kde platí zákony džungle. K hlavním cílům trvalého boje za demokracii bez přívlastků proto patří obhajoba svobody médií s výhradou týkající se médií veřejnoprávních, které v uvozovkách svobodné být nesmějí. Jak například vypadá vysílání české veřejnoprávní televize, vystihl tento anonymní komentář. Každodenní program ČT24 se skládá z těchto témat. Obrovské úspěchy demokracie po roce 1989, boj proti komunismu, nenávist vůči Rusku, chválení migrace, napadání Zemana, vystoupení Kalouska, které nesmí chybět v žádných zprávách, poučování o vyspělosti západních států a zvýrazňování naší zaostalosti vůči tomuto vyspělému západu, vynášení Havla do nebes, každodenní vystoupení politologa, který toto všechno potvrdí a pochválí ČT24, že brání živými informacemi naši demokracii. Bohužel to není příliš velká nadsázka. Co tedy žádat? Přísnou kontrolu veřejnoprávních médií. Rady jsou voleny tak, aby byly dosti bezubé při vymáhání naplnění zákonů, kterými se mají veřejnoprávní média řídit. Nové návrhy, podle nich mají být do rady členové nominováni váženými institucemi společenskými, vědeckými, kulturními a církevními, jsou ještě daleko horší než současná praxe. Těm, kteří veřejnoprávní média ukradli, jsou monitoring a analýza obsahu vysílání lhostejné. Trvám na tom, že důležitost kontroly naplňování povinností veřejnoprávních médií je tak velká, že členové rady mají být voleni ve všech obecných rovných přímých volbách podobně jako do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Při neplnění povinností musí následovat sankce. Ti, kteří se snaží zavádět cenzuru, musí být veřejně ostrakizováni. 6. ledna 2019 Rozhovor pro parlamentní listy Rok 2018 byl na domácí politické události dost bohatý. Volili jsme prezidenta, konali se komunální a senátní volby, vznikla nová vláda. Čím to, že i druhá přímá volba hlavy státu vyvolala takové emoce jako první zvolení Miloše Zemana? Je to způsobem volby, že je do ní každý občan vtažen na rozdíl od předchozího parlamentního rozhodování? Nebo je to především osobou vítěze? Prezident je mimo jiné symbolická figura a oni pomalu ztrácejí půdu pod nohama. Porazit Milše Zemana byl proto jejich naléhavý zájem. Jenže, jak se ukázalo, nejméně vadit šéfům akademických ústavů a rozdělovat peníze v Akademii věd není kvalifikace postačující pro oslovení váhajících voličů. Hezky to vystihla jedna moje bývalá kolegyně. Nikdy by mě nenapadlo, že budu muset volit miloše zemana. Oni ještě mnohé ovládají zejména český rozhlas a českou televizi, ale mohli se přesvědčit, že ani to nestačí. Mně dělají starosti příští volby. Najdeme důstojného kandidáta nebo stepíme nějakého kisku. Miloš Zeman společnost nerozděluje, ta je rozdělená a nevím, jaké vnější ohrožení by muselo nastat, aby byla sjednotitelná. Současný prezident je při všech výhrách osobou, která nepanáčkuje na zapískání. V Evropské unii patří k výjimkám. Naštěstí ale stačit to nebude. Pokud jde o protesty proti své osobě, s prezidentem si vůbec nezadal premiér Andrej Babiš. Jeho kritici mu mimo jiné vyčítají před listopadovou minulost, kauzu Čapí Hnízdo, střed zájmů a evropské dotace pro Agrofert v době, kdy stojí v čele vlády. Kumulaci politické, ekonomické a mediální moci, ale i to, že se jeho kabinet opírá o podporu komunistů. Své odpůrce rozlítil i prohlášením, že nikdy neodstoupí. Diskvalifikuje ho něco z uvedeného z výkonu funkce premiéra, nebo jako vítěz voleb a s důvěrou sněmovny má na tuto funkci v úvozovkách právo a pouliční protesty proti němu jsou bezpředmětné? Nepatřím k obdivovatelům krajně pragmatického premiéra. Celý život dokázal být za dobře s každým, kdo pro něj byl důležitý a perfektně ovládá má dá ti dal. To je program, se kterým může být úspěšný podnikatel, ne země před listopadem byl pro Andreje Babiše důležitý někdo jiný, s někým jiným bylo třeba být za dobře. Pamatujeme si vtip z tehdejší doby. Jak se máš? Výborně. To musíš být pěkná svině. I dnešní doba má své slovy Karla Kryla skromné úředníky a také dojíče systému, ovšem ty mladší bez minulosti. Z čapího hnízda nic nebude. A když v čele vlády může být miliardář, proč by nemohl používat rovných práv? Miliardář má v politice střed zájmu už z definice. Většina miliardářů stačí řídit běh věcí ze zákulisí a starají se jen o svůj kšeft. Říct si v pravou chvíli nikdy neodstoupím je přece krásně demoralizující pro soupeře. Rozlícení je ještě víc schazuje. Nemáme zákon, který by miliardářům zakazoval koupit si vlastní politickou stranu. V antických Aténách mohl být ostrakizován každý, jehož vliv by ohrožoval demokracii. Jenže Andrej Babiš dělá, co může, a drtivě vítězí. Ani nepotřebuje překračovat demokratická pravidla. Čím více se jeho oponenti vztekají, tím více ukazují svoji neškodnost. Každý má právo ano v demokratických volbách porazit. Jenže tradiční pravice už dokázala, co dokáže, tradiční levice dokazuje, že ustoupila natolik, že už nemá co nabídnout. A tak zbývá velký pragmatik, nedostatečně diagnostikovaní piráti a mainstreamem ostrakizovaný okamura. Skutečných osobností pramálo. Přitažlivý program není vidět. V případě jedněch neexistuje, v případě jiných není na očích. Jak lze na první rok vládnutí kabinetu André Babiše pohlížet? Bylo líp, jak slibuje slogan hnutí ano? Projídáme budoucnost, jak státní rozpočet a údajné rozhazování vlády tepe opozice? Oni budoucnost prožrali už dávno, dnes už se jen paběrkuje. V některých ohledech může být líp, v jiných a pro jiné bude hůř. Jak se říká, sliby se slibují, blázni se radují. Prezident a premiér jsou nejčastěji zmiňováni, když se mluví o tom, že česká společnost je rozdělená. Byla v minulosti svornější. Jsou Miloš Zeman a Andrej Babiš vyníky, že národ není jednotný. Nebo ti, co se nedovedou smířit s prohrou. Nebo média, která spory a konflikty ještě více podněcují? A nebo někdo jiný? Společnost byla, je a bude rozdělena zájmy. Nové je jen to, že stále více lidí si své zájmy uvědomuje. Probrali jsme se s fascinace velkými slovy a nereálným očekáváním. Těžko dnes přijít s uvěřitelnými sliby. Většinu národa. Dokud je ještě alespoň trochu národem, sjednotí spíš pocit reálného ohrožení. Ohrožení zde je, pocit zatím u podstatné části populace chybí. Snaha aktivistických médií, která ovládají oni, se mi jeví jako kontraproduktivní. Jak se říká, ve skupinové psychoterapii zatím dochází k městnání tenze. Podobné lamentace jako nad rozdělenou společností zaznívají i nad tím, že je naše demokracie v ohrožení. Vnímáte rovněž takové nebezpečí a v čem především spočívá? Demokracie je v ohrožení vždy. Jak pravil tuším Pinochet, demokracie má v sobě zárodek svého zániku. Demokracie se jeví jako demokracie, pokud nejsou zájmy skutečně mocných identifikovány jako rozporné se zájmy lidu. Pak začne demokracie vadit, už ji nelze předstírat. Andrej byž to, co zbylo z demokracie, neohrozí ani kdyby chtěl. Miloš Zeman demokracii ohrozit nikdy nechtěl, bez ní by nebyl zvolen, demokracii neohrožují ani ti, kteří nechtějí respektovat, že byl demokraticky zvolen. Ohrožení demokracie přichází od špiček nadnárodních korporací a od těch, kteří jim vědomně či nevědomně slouží. Zvolených zástupců lidů jsou v Česku bez Sporu nejvíce stranou pozornosti europoslanci. Jen ve chvíli, kdy někteří z české 21 hlasují spíše v zájmu Bruselu než vlastní země a nejčastěji jsou zmiňováni Jaromír Štětina, Stanislav Polčák a Luděk Niedermayer se o ně trochu zvýší zájem. Co si o našich zástupcích v Evropském parlamentu myslíte? O některých si nemyslím nic dobrého, například o těch jmenovaných, jak napsal Gabriel Laub, posaďte do první řady a budou tleskat čemukoli. Některým europoslancům bych dal spíše plusové znamenko a některé blíže neznám. Osobně znám jen některé, nejvíce Jana Kellera, který tam napříště bohužel už nebude. Koncem května se uskuteční volby do Evropského parlamentu. Jsou v české společnosti takové nálady, aby poslala tentokrát do Bruselu sestavu bez eurohujerů, případně minimalizovala jejich počet a zvolila takové zástupce, kteří by hájili hlavně její zájmy. Europoslance nominují politické strany. Teoreticky mohou vzniknout nějaké nové, ale je vyloučeno, aby získali potřebný vliv. V České republice se už nic převratného nestačí stát. Nečekám významnou změnu. Tu by mohla představovat SPD, ale bude systematicky upozaďována. Největší příležitost k manipulacím veřejným míněním českého národa stále mají český rozhlas a česká televize, tedy ti, kteří se jí zmocnili a nakládají s nimi, jako by byli jejich. Vzhledem k nástupu nejrůznějších hnutí v členských zemích EU, která nyní Unii nejsou příliš nakloněna, je reálné, že by se Evropská unie z nynějšího chrliče příkazů a zákazů mohla změnit v něco, co by svým členům dalo více volnosti a povolilo jim trochu tu svěrací kazajku. Ne, to není reálné. Vláci Evropské unie se dosazují sami a nezmění se. Dokážou ale svým chováním vyvolat velkou nelibost a ta už nejméně dva roky narůstá. Rozpad EU je ale záležitostí řady let, i když rozkol existuje a rozpad už začal. Oni jsou jasně odhodláni zničit národní státy a od toho neustoupí. Česká republika čelí už nějakou dobu kritice z EU, že se nestaví dobře k migrační krizi. Dokonce belgický premiér Charles Michel týden před svou demisí prohlásil, že země V4 svým postojem k migraci vyvolávají otázku, zda by měly zůstat v šengenském prostoru. Česko bylo jednou z pěti zemí, které hlasovaly proti přijetí globálního paktu OSN o migraci pakt o uprchlících ale podpořilo, ačkoliv měl Andrej Babiš jiný názor než minister zahraničí Tomáš Petříček. Jak si tohle vysvětlit? Není to signál ke změně českého postoje k těm, kteří přicházejí nyní do Evropy ze Sýrie, z Afriky i od jinud? A byla by taková změna na místě? Země čtyřky možná vypadnou ze šengenského prostoru, ale ještě dříve to, co zbývá z Belgie, přestane být Belgií. Pakty jsou deklarace. Důležité je, co se stane, až vznikne tlak na praktické naplňování deklarací. Andrej Babiš se po 150. v životě snaží, aby se vlk nažal a koza zůstala celá. Petříček ten se jen snaží, aby se vlk nažal. S vlkem stojí a padá. Odpor proti masovému příchodu neuplatnitelných a už i jen tím nebezpečných lidí se nezmírní. Naopak, propagátoři imigrace začnou zalézat do děr? O to bych se vsadil. Šéf české diplomacie Tomáš Petříček skrýl koncem roku z vícero stran kritiku za vyjádření svého úřadu, že České ministerstvo zahraničí považuje zákon o banderovcích za záležitost Ukrajiny. Jeho spoustelník a bývalý první předseda ČSSD Michal Hašek reagoval, že se jako občan České republiky za takové stanovisko stydí, protože je urážkou obětí banderovců za války i po válce, včetně Čechů a Slováků. Jak na vás dodatečně jmenovaný ministr za dva a půl měsíce ve funkci zatím působí? Zdílím stanovisko Michala Haška a to bez ohledu na oběti banderovců v Čechách a na Slovensku. Stačí oběti polské, ruské a židovské. Stačí evidentní fašismus a kolaborace s nacismem. Pán Petříček na mě působit nemůže, ani já bohužel nemohu působit na něj, jinak bych působil, aby zmizel. Co byste přál České republice do nového roku? Kam bychom měli v roce 2019 směřovat? Měli bychom co nejvíce zůstat národním státem. Nemíním národ ve smyslu genetickém, to je zejména ve střední Evropě naprostý nesmysl. Myslím politický národ, myslím lidi, kteří se hlásí k tradicím národní kultury a chtějí nadále tvořit komunitu, která zastává společné zájmy na společně obývaném území. Měli bychom, co nejvíce to půjde, prosazovat politiku všech azimutů a nenechat se vtáhnout do her velmocí. To znamená, co nejvíce zbavit jejich sluhů. Přál bych České republice, aby se to podařilo, protože jinak dlouho nepřežije.